Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv, u úterních zpráv. A konečně to přišlo. Vláda zareagovala na nepříznivý vývoj situace. Včera ve večerních hodinách bylo oznámeno, že tedy přecházíme od pátku do čtvrtého stupně toho slavného psa. Což sebou nese zpřísňování, zákaz vycházení, konec konců ty. Přehled těch opatření, ty si ještě vysvětlíme. Důležitá zpráva ale je, že obchody zůstanou otevřené, restaurace ale zavřené. To je asi takto nejdůležitější, co pro běžný život bude znamenat přechod do čtvrtého stupně. A proč jsme přešli do čtvrtého stupně? Protože ta situace není dobrá a ukazují to čísla. Ano, jako vždycky. Já vím, že je to možná už únavné, protože v podstatě pořád stejně každý den vysvětluji logiku těch čísel. Ale musím, protože ta čísla těch počtu pozitivně testovaných mimo jiné určuje, určují to, v kterém stupni toho psa tedy se nacházet budeme. Oni uh, určují závažnost rozšíření toho viru nebo uh, zásah obyvatelstva tím virem. A vláda k tomu tedy vymyslela psa, aby na to nějakým způsobem reagovala. Já bych teď chtěl říci, že ne každá vláda má psa, ale každá vláda v Evropě nebo na světě má nějaký připravený systém, jak reagovat na zvýšené riziko a jak uvolňovat a tak dále. Tak, ale zpátky k těm číslům. Včera v pondělí laboratoře objevili 5169 pozitivně testovaných nebo lidí pozitivních na COVID-19. Zatímco minulé pondělí to bylo zhruba o tisíc lidí méně. Úplně ve stejné dynamice jsme viděli nárůst případů o víkendu a obávám se, že ve stejné dynamice uvidíme nárůst dnes. Pokud tedy, a to jsme u dalšího grafu, se bude testovat. To testování se trochu zlepšuje, a obávám se, že s tím souvisí i to, že se zvedá počet pozitivně testovaných, protože to procento těch pozitivních z, z celkového počtu testovaných zůstává plus minus pořád stejné a je pořád hodně přes 20%. To je klíčová věc. A znova opakuji to, co už možná nechcete slyšet, ale ono to jiné řešení nemá, že rozšířené testování je naprosto... Klíčovým prvkem, jak bojovat proti té epidemii. A já jsem rád, že alespoň trošku jde vidět, že ta čísla trošku stoupají. Snad s nástupem těch antigenních testů masovým se ta situace zlepší, ale obávám se, že samozřejmě bude daleko více pozitivních. Takže pozitivita těch nově diagnostikovaných případů bude vysoká, to je zřejmé. A určitě ta čísla. Letí nahoru. Nicméně, další graf. Počet hospitalizovaných, a znova, rozšíření toho viru mezi obyvatele. Přičemž Pamatujme, že ti diagnostikovaní jsou opravdu jenom částí z těch pozitivních lidí. Velká část těch pozitivních lidí diagnostikována není, to znamená, není otestována, protože na ty testy nejdou. Ne, buď nejsou pozváni, protože nemají příznaky, nebo nejsou dotrasování a dobrovolně, samozřejmě za 17 korun, tam nechtějí. Co je ale určité? a to číslo je naprosto jasné, je počet hospitalizovaných. A ten počet hospitalizovaných je jediný exaktní údaj, dá se říci. Protože předpokládejme, že nikdo, komu je tak zlé, že si, že potřebuje nemocniční péči, doma nezůstal a jeho příbuzní, blízký nebo on sám si zavolal záchranku anebo upozornil svého lékaře, že je mu zlé a nakonec bylo rozhodnuto o jeho převozu do nemocnice. Těch lidí je 4500 ke včerejšímu dní a obávám se, že to číslo poroste. Ten poměrně pozitivní vývoj v posledních dnech určitě se zastaví, protože počet nakažených je vyšší. Tím pádem logicky bude počet hospitalizovaných také růst. Stejně jako další údaj, což je počet lidí, kteří potřebují intenzivní péči. A přesně jak jsem vysvětoval včera. Pokud bude stoupat počet hospitalizovaných, no tak samozřejmě logicky stoupá i počet lidí v těžkém stavu, kterým je tak zlé, že potřebují intenzivní péči. Tohleto číslo samozřejmě s rozšiřující se nákazou klesat také nebude. Ono bude stoupat, to je logické a bohužel bude stoupat i to poslední číslo. To je počet zemřelých 9743. Každý den počet zemřelých se vy, zvyšuje zhruba o 100. Není to přesně aritmeticky ze dne na den, protože nově zemřelí jsou tedy nahlášeni a statistici podle přesného data úmrtí je rozvrství do posledních dvou tří dnů. Nicméně ta dynamika je jednoznačná zhruba 100 lidí denně. A tento počet, nepochybně i ta dynamika, se bude zvyšovat. S tím, jak. Ta nákaza se rozšiřuje a bude stoupat počet hospitalizovaných, tak, tak ta dynamika zemřelých nepochybně bude stoupat také. To jsou všechno nepříznivé věci. Snad kromě jedné jediné věci což je zvýšený počet testování. Uh, jsou to nepříznivé údaje. A teď ten pes s těmito údaji a s dalšími údaji, jako je to číslo R a různé průměry a tak, pracuje ten systém. Protiepidemický systém ministerstva zdravotnictví, takzvaný PES. A tam už dávno neplníme ty kritéria oranžového stupně, toho prostředního, toho takového akorát ani dobrý, ani špatný. My teď plníme kritéria toho červeného. Původně to mělo být tak, že do toho červeného stupně se přestupuje tři dny potom, co ta čísla se zhoršují. Nakonec vláda se toho trochu zalekla, protože ono by tohleto znamenalo, že od předminulého čtvrtka, kdy bylo rozvolněno a rozhodnuto o tom, že přecházíme do toho oranžového políčka, by uplynuli jen tři dny <laughs> a měli bychom přejít zase zpátky do toho tvrdého režimu červeného políčka, to znamená toho druhého nejhoršího stupně. Tak vláda hledala nějakým způsobem vhodný okamžik, kdy se to má udělat. A ten vhodný okamžik nastane tento pátek. Včera vláda rozhodla o tom, že tento pátek přecházíme do toho červeného políčka, neboli do čtvrtého stupně, což znamená de facto lockdown. Ale už ne tak tvrdý, jako byl ten předchozí. Takže ten pes se zase jako změnil. Budou zavřené restaurace, to jsem řekl, ano, výdejní okénka budou dále fungovat. Bude znova zaveden zákaz vycházení. Ano, mezi 11. hodinou večerní a 5. hodinou ráno nebude možné bez vážných důvodů být na ulici nebo venku. A budou znova zavřené hotely, budou znova zavřené a vnitřní sportoviště, včetně fitness center, tenisových hal a tak dále do domovů seniorů nebo do domů sociálních služeb bude přístup pouze s negativním testem. To je asi takto stěžejní, co nás čeká. Obchody zůstanou otevřené a platí tam ty limity těch 15 metrů čtverečních na jednoho nakupujícího.